Cody Art and Production uvádí Druhá světová válka, den po dni. Srpen 1942. Sobota 1. srpna. Na německo-sovětské frontě dosáhla vojska 4. tankové armády generála Hermana Hotha po překročení Donu Cimlianské přehrady a města Cimliansk. Hitler opět mění svoje rozkazy a přikazuje Hothovi postupovat na Stalingrad. Hothova armáda se tedy obrací na severovýchod a postupuje přes město Kostelníkovo, ležící necelých 200 kilometrů jihozápadně od Stalingradu. Mezitím první tanková armáda generála Evalda von Kleista, která postupuje na jih, obsazuje město Salsk a přerušuje železniční trať mezi Novorosijskem a Stalingradem. Generál Dwight D. Eisenhower je jmenován vrchním velitelem amerických sil na evropském bojišti. Roosevelt se také dohodl s Churchillem, že bude postaven do čela spojeneckého velitelství při operaci Torch, vylodění spojenců ve francouzské severní Africe. Britská tajná služba, konkrétně speciální útvar nazývaný Londýnská kontrolní sekce, zahajuje tajné operace, jejichž účelem je oklamat německou zpravodajskou službu a zaměřit pozornost nepřítele na jiné než skutečné cíle operace Torch. Pod Churchillovým dohledem je zahájena série zpravodajských her pod názvy Operace Connecticut, Operace Solo či Operace Overthrow, převrat, které vede podplukovník John Henry Beaver, zvaný velitel kouzel. A každá má zaměřit pozornost nepřítele na jinou část Evropy, kde by se mohla spojenecká vojska, jejichž pohyby nelze utajit, vylodit. V Barmě Japonci ustavují kolaborantskou státní administrativu. Neděle 2. srpna. Na jihu Sovětského svazu způsobují útoky bombardérů Luftwaffe vážné škody na naftových rafineriích u Astracháně. Až je německé ozbrojené síly obsadí, nebudou je moci určitou dobu využít pro zásobování svých jednotek palivem, protože opravy si budou vyžadovat nějaký čas. Stalin jmenuje do funkce velitele jihozápadního frontu generála Andreje Ivanoviče Jeremenka. Doktor Theodor Morel již nějaký čas léčí Hitlerovu Parkinsonovu nemoc a emocionální nestabilitu. Užívání opiátu, kokainu a amfetamínu má zmírnit Hitlerovy potíže, ale současně má významné vedlejší účinky, které narušují jeho analytické schopnosti a úsudek. Generál Franz Halder, náčelník štábu vrchního velitelství pozemních sil, se domnívá, že Hitlerovy rozkazy a rozhodnutí nejsou diktovány vojenskou strategií, ale jsou produktem jeho násilnické a impulzivní povahy. Premiér Winston Churchill odlétá z letecké základny RAF z Linehemu do Káhiry, odkud bude později pokračovat do Moskvy. Navzdory námitkám náčelníka imperiálního generálního štábu generála Elena Brooka a velitele vojsk na Blízkém východě generála Claudea Okinleka se rozhodli jmenovat do funkce velitele 8. armády generála Williama Ewarta Gotta, přezdívaného Bombardák. Pondělí 3. srpna. Na frontové linii u El Alameinu bombardují letouny RAF zásobovací linie vojsk OSI. Rommel si stěžuje svému nadřízenému italskému vrchnímu veliteli maršálu Cavalérovi na neustálý nedostatek zásob. Železnice z Tobruku není provozu schopná, protože na ní nejsou žádné funkční vlaky a lodní konvoje se většinou vůbec nedostanou do severoafrických přístavů. Pouštní liška Rommel obvinuje z problémů, které má jeho tanková armáda Afrika, italské ozbrojené síly s jejich špatným vybavením a lhostejností velitelů i mužstva. Co však německému veliteli není známo, je prolomení německých šifer.
V Sovětském svazu pronikají vojska armádní skupiny A do předhůří Kavkazu a směřují na Stavropol a poté na Krasnodarsk se záměrem překročit řeku Kubáň a dosáhnout východního břehu Černého moře. Zatím armádní skupina B, která se setkala s těžkým odporem Rudé armády v oblouku, který tvoří řeka Don mezi městem Severný a Rostovem, dostává příkaz, aby vyčkala příjezdu tanků generála Hermana Hota. Poté má většina sil 6. armády překročit řeku Don a dostat se na její východní břeh. Churchill přilétá do Gibraltaru a z něho pokračuje do Káhiry. V Indii říká Jawaharlal Nehru, vůdce umírněného křídla Indického národního kongresu, zástupcům tisku. Nechceme využívat nebezpečí, kterému čelí Velká Británie, Čína a Sovětský svaz. Stejně tak nechceme využívat vítězství, kterých dosáhly země osy. Chceme jen nezávislost. Nicméně v Singapuru prohlašuje v rozhlasovém projevu Chandra Bose, Japonci čekají na povstání našeho lidu. Úterý 4. srpna. Churchill přilétá do Káhiry, kde hodlá diskutovat o situaci na severoafrickém bojišti. Setkává se tam s maršálem Janem Smusem, ministerským předsedou Jihoafrické unie, který je jako polní maršál britské armády členem imperiálního válečného kabinetu, dále generálem Sirem Archibaldem Wavelem, který se právě vrátil z Indie, generálem Claudem Okinlekem, velitelem středomořské flotily, královského námořnictva viceadmirálem Henrym Harwoodem a vrchním leteckým maršálem Sirem Arthurem Tedderem, vrchním velitelem RAF na Blízkém východě. Poradu zahajuje náčelník imperiálního generálního štábu a vojenský poradce premiéra Churchilla, generál Alan Brooke, seznámením přítomných s Hitlerovou možnou strategií. Britům je jasné, že Hitler chce po obsazení kavkazských ropných polí získat i ta na Blízkém východě. Pokud se Němcům podaří dosáhnout svých útočných cílů, budou následky děsivé. Obsazení ropných polí na Kavkaze a na Blízkém východě by spolu s efektivitou jejich ponorkové války v Atlantiku znamenalo vítězství osy ve válce. Churchill, který si je vědom důležitosti operace Torch, poté diskutuje o strategických plánech s hlavním štábem vojsk na Blízkém východě. V Sovětském svazu je 64. armáda nucena roztáhnout své levé křídlo do šířky na jih od Stalingradu a pokusit se zastavit postup 4. tankové armády generála Hota. Úterý 5. srpna. První tanková armáda generála Evalda von Kleista, předvoj armádní skupiny A, proniká do Stavropolu. Armádní skupina B postupuje směrem ke Stalingradu. Generál Andrej Ivanovič Jeremenko přijíždí do města a setkává se s politickým komisařem nově ustaveného Stalingradského frontu, Nikitou Sergejevičem Chruščovem. Společně zřizují hlavní štáb obrany města v tajném bunkru a začínají připravovat plán obrany města soustředěný na západní břeh Volhy. Mamajevův vrch, na kterém je umístěna tatarská pohřební mohyla, převyšuje celé město a je klíčovou pozicí pro jeho kontrolu. Na severu západního břehu je umístěn Dzeržinského traktorový závod spolu se zbrojovkou, barikády a ocelárnami Rudý říjen. Na jih od centra města, rovněž na západním břehu Volhy, jsou velká sídliště Minima a Jelšanka a velké vlakové nádraží. Ve stejném okamžiku se 4. tanková armáda generála Hota připravuje na útok z jihu proti 64. sovětské armádě generála Michaila Štěpanoviče Šumilova. Dostává podporu 8. leteckého sboru generála Martina Fajbiga, jehož letadla jsou hned převelena z letiště v Morozovsku. V Káhiře uskutečňuje ministerský předseda Churchill změny ve velitelské struktuře.
Velitelem vojsk na Blízkém východě a v severní Africe je jmenován generál Sir Harold Alexander a velitelem 8. armády generál William Ewart Gott. Čtvrtek, 6. srpna. V Pacifiku se na ostrově Tanimbar v Arafurském moři ležícím severně od Austrálie a západně od Nové Gvineji vyloďují japonské jednotky. Tiskový mluvčí japonské armády plukovník Nakuo Yahagi prohlašuje na tiskové konferenci, že boje s Čínou vyeskalovaly do takové míry, že jakákoliv diplomatická jednání s Čankajškovou vládou jsou nemožná. Prohlášení ukončuje větou, Britové a Američani mohou po zničení Chungkingu jen ustoupit. Jediný způsob řešení problému je použití síly. V Evropě se zaměřují britská bombardovací letadla na bombardování severního Porýní Westfálska. Oswald Paul, ředitel hlavního úřadu SS pro ekonomiku a administrativu, který má na starosti shromažďování a využívání majetku zabaveného židům, vyvražďovaným ve vyhlazovacích táborech, nařizuje, aby byly ostříhány a sbírány ženské vlasy o délce více jak 20 cm. Po dezinfekci budou zpracovány na plst, která bude použita k výrobě pantoflí a ponožek pro osádky ponorek. Německý vědec Klaus Fuchs, který žije v exilu ve Velké Británii a je britským občanem, pracuje na univerzitě v Edinburghu na britsko-kanadském projektu atomové bomby nazvaném Tube Alloys. Jako komunista je již rok aktivním sovětským špionem a posílá do Moskvy tajné informace o projektu. V námořní válce je potopena malá obchodní loď a tři plachetnice, za to U Bootswaffe ztrácí tři ponorky. U-210 korvetního kapitána Lemkeho, U-578 fregatního kapitána Revinkela a U-612 kapitán poručíka Zygmana. Pátek, 7. srpna. Na Tichomořském bojišti jižně od Šalomounových ostrovů přistávají po intenzivním bombardování a ostřelování tisíce vojáků 1. divize námořní pěchoty Spojených států spolu s vojáky z Austrálie, Nového Zélandu a Velké Británie pod velením amerického generála Alexandra A. Vandegrifta na ostrovech Tulagi, Florida, Gavutu, Tanambogo a Guadalcanal. Viceadmirál Gunichi Mikawa, velitel právě vytvořené 8. flotily císařského loďstva se základnou v Rabaulu, si je vědom, že americký útok na tyto ostrovy je začátkem americké a spojenecké ofenzívy. Poté, co je informován o vylodění, nařizuje 8. divizi křižníků, aby vyplula ze základny v Kavieingu na ostrově Nové Irsko a připojila se k ostatním námořním silám, které se shromažďují ve svatojířské úžině. Mikawa má v úmyslu vylodit se na Guadalcanalu, zastavit americký postup a rychle dokončit letiště. V severní Africe je německým stíhačem sestřeleno letadlo, na jehož palubě se nově jmenovaný velitel 8. armády generál William Ewart Gott vrací z obhlídky bojiště. Na německo-sovětské frontě velitel skupiny armád střed, polní maršál Günther von Kluge, čelící Hitlerově nedůvěře kvůli tomu, že se mu nepodařilo obsadit Moskvu, žádá vůdce o povolení přesunu dvou obrněných divizí z oblasti Suchyniči severně k městu Rževt, kde sovětská armáda zahajuje protiofenzívu. V reakci na Hitlerovo odmítnutí Kluge říká Hitlerovi, že bude odpovědný za vše, co se zde může stát. V oblasti Stalingradu útočí německá 6. armáda na předmostí Kalače na západním břehu řeky Don, který je bráněn sovětskou 62. armádou. Sobota, 8. srpna. V Tichomoří napadají japonská letadla ze základny v Rabaulu, spadající pod velení velitele 25. vzdušné flotily kontraadmirála Sadayoshi Yamady, spojeneckou invazní flotilu, potápějí transportní loď pro přepravu vojáků George Elliot a těžce poškozují torpédoborec USS Jervis, který jde ke dnu následující den. Viceadmirál Frank Fletcher, který je na palubě letadlové lodi USS Saratoga, nařizuje svým lodím uprostřed výklapky materiálu
odplout z oblasti z obav z japonských letadel a kvůli nedostatku pohonných hmot. Naproti tomu kontraadmirál Richmond Keitan, velitel obojživelných sil podporovaný eskadrou Anzac, složenou z australských a novozélandských lodí pod velením britského kontraadmirála Victora A.C. Crutchleyho, čeká na příchod soumraku, aby zahájil noční vykládku zásob. Na Guadalcanalu na severním pobřeží mezi Koli Point a Lunga Point se mezitím vylodilo 11 000 mariňáků, aniž by se prozatím setkali s odporem a postupují přes řeku Lunga prudkým tropickým liákem k letišti. Velící důstojníci nechávají zřídit kolem postupujících jednotek obranná postavení. Japonští vojáci a stavební dělníci, kteří zde stavěli letiště, prchají na druhou stranu ostrova a zanechávají po sobě množství strojů, vozidel a zásob. V Sovětském svazu se obrněné divize Paulusovy 6. armády dostávají do prudkých bojů se Sověty v okolí Kalače. Vojska armádní skupiny A dosáhla Majkopu. Neděle 9. srpna. V Pacifiku se těžkým křižníkům 8. flotily císařského loďstva viceadmirála Guničiho Mikavy podařilo najít eskadru kontraadmirála Crutchleyho, který chrání zásobovací plavidla směřující na Guadalcanal a Tulagi. Japonci, kteří jsou zkušení v nočním boji, překvapují spojence a potápějí 3 spojenecké těžké křižníky. Další poškozují natolik, že později musí potopit vlastní posádka a těžce poškozují 2 torpédoborce. Střetnutí je později nazváno první bitvou u ostrova Savo. Mikawa, který se obává přesily Fletcherovy flotily, se okamžitě po nenadálém útoku na spojeneckou eskadru stahuje na základnu v Rabaulu. Za Úsvitu 10. srpna opouští oblast i kontraadmirál Richmond Keitan a námořní pěšáky na ostrově Guadalcanal nechává s nedostatečnými zásobami. V Sovětském svazu obsazují vojska 1. tankové armády generála von Kleista ropná pole u Majkopu, která však Sověti před svým ústupem zapálili. Vrchní velitelství sovětských ozbrojených sil Stavka zasahuje do konfliktu mezi politickými komisaři armády a kariérními důstojníky ohledně uplatňování disciplinárních trestů. Kvůli vysokému počtu poprav nařízených politickými komisaři zastavuje Stavka polní soudy za zbabělost v boji. V Indii se na různých místech stupňují protesty a nepokoje. Britské úřady nařizují uvěznění Mahátmy Gándhího, Jawaharlála Nehrua a 17 dalších vůdčích představitelů Indického národního kongresu. Pondělí 10. srpna. Na Guadalcanalu pokračují ženisté námořní pěchoty ve výstavbě letiště a používají materiál a zařízení, které zde nechali při ústupu Japonci. Americká ponorka S-44 pod velením poručíka Johna A. Moora potápí japonský těžký křižník Kako, který se plaví k základně v Rabaulu poté, co se účastnil bitvy u ostrova Savo. V Indii ve státě Dillí a v Bombeji pokračují nepokoje vyvolané hnutím Tichá Indie. Indická policie střílí na protestující a stovky jich zabíjí. V Káhiře navrhuje generál Alan Brooke, náčelník imperiálního generálního štábu a hlavní Churchillův vojenský poradce, jmenování generála Bernarda Montgomeryho velitelem 8. armády náhradou za generála Gotta, jenž zahynul. Churchill návrh akceptuje, i když Montyho, jak se generálovi přezdívá, považuje za náladového člověka. Poté ministerský předseda s doprovodem, v němž je zvláštní vyslanec prezidenta Roosevelta, Everl Harriman, odlétá přes Teherán do Moskvy.
Z britské námořní základny na Gibraltaru zahajují spojenci za husté mlhy operaci Pedestal. Konvoj 14 obchodních lodí a tankerů se silnou eskortou 3 letadlových lodí, křižníků, torpedoborců a dalších plavidel má dopravit životně důležité zásoby na Maltu. Úterý 11. srpna. V Sovětském svazu bere německá 6. armáda do zajetí 35 000 válečných zajatců, které získala při bojích o meandr řeky Don severně od Kalače. Cesta ke Stalingradu se zdá být bez překážek. V jižní části Sovětského svazu zesiluje Luftwaffe nálety na přístavy a lodě v Černém moři plné vojáků a civilistů, kteří se chtějí dostat z dosahu postupujících německých vojsk. V Moskvě se američtí, britští a sovětští vysocí důstojníci snaží vyřešit problémy s dodávkami materiálu do Sovětského svazu. Současně americké ministerstvo zahraničních věcí žádá Stalina, aby povolil Američanům využít sovětských námořních a leteckých základen na východní Sibiř. Letoun s Winstonem Churchillem a jeho doprovodem přistává v Iránu na teheránském letišti. Íránská vláda podepisuje s americkou částí delegace kontrakt na vybudování železnice spojující Perský záliv s Kaspickým mořem. Do Velké Británie připlouvá další kontingent amerických jednotek. Ve Washingtonu vyjadřuje Roosevelt své znepokojení nad nepokoji v Indii. Z prezidentova pohledu tyto nepokoje představují nebezpečí pro americké vojáky v zemi a mohou vážně narušit zásobování vojsk v Číně. Ve Středozemním moři zaměřila italská ponorka konvoj operace Pedestal. Síly osy se skládají z 21 ponorek, 800 letadel a hladinových válečných lodí, které se mají pokusit konvoj zastavit. Ponorka U-73 kapitán poručíka Helmuta Rosenbauma vystřeluje 4 torpéda na letadlovou loď HMS Eagle, která se potápí 70 námořních mil jižně od mysu Salinas na Malorce. Středa 12. června. Churchill a jeho doprovod přilétá do sovětského hlavního města. Při jednání, které se bude později nazývat první moskevskou konferenci spojenců, jednají Churchill, Stalin a Rooseveltův zástupce Harriman 3 dny o vedení války proti ose, otevření druhé fronty a spojenecké pomoci Sovětskému svazu. Britský premiér se snaží přesvědčit komunistického diktátora, že otevření druhé fronty ve Francii by byl v této době hazard a bláznovství. Informuje jej o plánované invazi do severní Afriky, která má sloužit k eliminaci Rommelovy africké armády a zabránit obsazení ropných polí na Blízkém východě a nabízí Stalinovi operaci Velvet, rozmístění angloamerických vojsk na jihu Sovětského svazu mezi Kaspickým a Černým mořem. Podrážděný Stalin plán odmítá a říká, že kdyby lidé neriskovali, nikdy by nemohli zvítězit a odmítá Churchillovi předat potřebné strategické informace. Generál Montgomery, nově jmenovaný velitel 8. armády, přilétá do Káhiry. Velení nad vojsky v severní Africe a Blízkém východě se ujímá generál Sir Harold Alexander. V Tichém oceánu přistávají na ostrově Guadalcanal první americká letadla se zásobami. Základna je přejmenována na Hendersonovo letiště na počest pilota námořní pěchoty majora Hendersona, který zahynul u Midway. Ale Japonci nechtějí přijít o území, které obsadili, a nechat je nepříteli. Ze základny na ostrově Truk vede kontraadmirál Raizo Tanaka 6 torpedoborců s 1000 vojáky na palubách, aby se na ostrově v průběhu noci vylovili. Čtvrtek 13. srpna. Churchill a Harriman se znovu setkávají se Stalinem. Britský premiér znovu vysvětluje strategické důvody, proč v tomto roce nebude invaze vedena do západní Evropy, ale do severní Afriky a poté do Itálie. Podle Churchilla bude srdce Hitlerova Německa smrtelně raněno a celá země pustošena strategickým bombardováním.
Stalin dnes již klidnějším tónem opakuje, že Churchill a Roosevelt by měli na poloostrově Kotenten vylodit aspoň 8 divizí. Německé jednotky postupující na jihu Sovětského svazu dosáhly města Elica a Mineralnyje Vody. Hitler se ve Werwolfu, svém velitelském stanovišti ve Vinici na Ukrajině, přiznává Albertu Špérovi, ministru zbrojení, že se obává, aby Německo nemuselo bojovat současně na dvou frontách, a nařizuje mu, aby urychlil výstavbu Atlantického valu. Ve Středozemním moři pokračují útoky letadel a ponorek osy na lodě z konvoje operace Pedestal. Situace kontraadmirála Harolda Borowa, který velí konvojí, je velmi obtížná. Nakonec se však bez zjevného důvodu německá a italská plavidla a letouny od konvoje odklonují a nechávají jeho zbytek doplout na Maltu, aniž by využili své převahy a zničili je. 5 spojeneckých lodí ze 14 tak dosahuje velkého přístavu v La Valettě, kam přiváží 30 000 tun zásob. V Tichomoří nařizuje japonský císařský hlavní štáb generálu Masao Maruyamovi, veliteli 2. pěchotní divize se základnou v Rabaulu, aby vyhnal Američany z Guadalcanalu a ostatních Šalomounových ostrovů. Pátek 14. srpna. V Moskvě se Winston Churchill a Averell Harriman se svým doprovodem zúčastňují slavnostní večeře v Kremlu. Britský ministerský předseda opět hovoří se Stalinem o svých obavách, že se Němcům podaří prorazit přes Kavkaz a dostat se až na Blízký východ. Stalin v odpovědi říká rezolutním tónem: není čeho se obávat. Zastavíme je. Ale nedostatek těžké výzbroje neumožňuje sovětským jednotkám zastavit postup von Kleistovy první tankové armády, která sovětské jezdectvo a pěchotu rychle zatlačuje do Kavkazských hor. Členové spojeneckého hlavního štábu, kteří jsou členy delegace cestující s Churchillem, jsou si vědomi této situace a opakovaně nabízejí vyslání jednotek z Blízkého východu. Ale porady o vojenských otázkách, které v minulých dnech probíhaly, nedošly k žádnému rozhodnutí kvůli nedůvěřivému postoji sovětských vysokých důstojníků, kteří odmítli seznámit spojence se svou krátkodobou strategií. V oblasti Stalingradu trpí německá 6. armáda nedostatkem zásob, zejména pohonných hmot. Letouny Luftwaffe se sice snaží zásoby letecky dodávat, ale nestačí to. Ve střední části země, v oblasti Orši a Vitebsku, zahajují německé speciální jednotky operaci proti partizánům, kteří narušují zásobovací linie vedoucí přes Brest-Litevský, Minsk a Smolensk. Ve Velké Británii rozluštili kryptografové z Bletchley Parku v Buckinghamském hrabství německý kód Enigma, užívaný jednotkami SS. Sobota, 15. srpna. Winston Churchill s doprovodem odlétá z Moskvy zpět do Káhiry. Při poradě německých generálů velících na východní frontě, konané v hlavním stanu ve Vinici na Ukrajině, vyjadřuje náčelník generálního štábu vrchního velitelství pozemních vojsk generál Franz Halder důvěrně své obavy z toho, že Hitlerova rozhodnutí ohrozí operace na sovětském území. Jak říká Halder, armádní skupina A pronikla více jak 500 kilometrů přes stepy severně od Kavkazu. Tím se velmi vzdálila od armádní skupiny B, což dává možnost nepříteli na jednu z těchto skupin zaútočit. Navíc, jak opakuje předvoj vojsk generála von Kleista, se potýká s problémy v zásobování. Nicméně Hitler na poradě prohlašuje, že kampaň dosahuje svých určených cílů. Německá vojska brzy obsadí všechna ropná pole na Kavkazu a poté vstoupí na Blízký východ. V Polsku zůstává ve varšavském getu již jen necelá polovina Židů, kteří tam předtím žili. Brzy se i ti ostatní stanou cílem jednotek SS, které je naženou do transportu a odvezou do vyhlazovacích táborů v Belzeci, Majdanku či Osvětimi.
Ve Velké Británii je na nově vyrobené bombardéry pro RAF montován počítačový vektorový zaměřovač typ 14. Letouny vybavené těmito zaměřovači budou vedoucími letouny bombardovacích svazů a zaměří se na ně německý flak. Ve Středozemním moři připlouvá do velkého přístavu La Valette na Maltě tažen torpédoborci HMS Penn a Ledbury velmi těžce poškozený americký tanker Ohio, který byl součástí operace Pedestal a přiváží 10 000 tun pohonných hmot. Neděle, 16. srpna. V Tichomoří na Nové Gvineji pokračuje na pohoří Owena Stanleyho boj o kokotskou stezku mezi australskými jednotkami a Japonci, snažícími se dostat k Port Moresby. Mluvčí japonské vlády Tomokazu Hori prohlašuje na tiskové konferenci, že spojenecké jednotky, které se vylodily na Šalomounových ostrovech, byly izolovány a budou v krátké době zničeny. Americké lodě a letadla ostřelují a bombardují japonské pozice na ostrově Kiska na Aleutách. V Indii dostávají vojenské a policejní síly od britských úřadů zvláštní pravomoci k potlačení nepokojů. Ve Washingtonu prohlašuje náčelník generálního štábu generál George Marshall, že bitva o Šalomounovy ostrovy bude dlouhá a bude vedena ostrov od ostrova. Ve Velké Británii se britské a kanadské jednotky připravují na vylodění u francouzského přístavního města Dieppe. Premiér Winston Churchill a předseda kanadské vlády William Mackenzie King nechali útok naplánovat jako test budoucích operací. Pokud bude operace úspěšná, Stalin přestane tlačit na spojence, pokud selže, Churchill bude moci zdůvodnit nemožnost otevření druhé fronty v západní Evropě. Generál Montgomery zahajuje reorganizaci 8. armády v severní Africe. Americké střední bombardéry poprvé útočí na pozice osy u El Alamein. Pondělí 17. srpna. V Tichém oceánu na Guadalcanalu zahajuje generál Maruyama se svou druhou divizí, která je součástí 17. armády generála Harukichi Haikutakeho proti ofenzívu. Jednotky dopravené sem loděmi z Rabaulu se vyloďují na misu Tasafaronga. Na pláži atolu Makin se vyloďují američtí námořní pěšáci ze dvou ponorek a provádějí zastírací útok, který má mezi Japonce vnést zmatek ohledně americké strategie. Útok je japonskými jednotkami odražen, ale vyvolává poplach v jejich vojenském velení, které nařizuje rychle posílit obranu Gilbertových ostrovů. Na východní frontě dosáhly jednotky německé armády Pjatigorsku a Kislovodsku, hlavních středisek v podhůří Kavkazu a chystají se dosáhnout více jak 5000 metrů vysokého Elbrusu. Americké bombardéry podnikají první vlastní nálet na Evropu. 200 létajících pevností B-17 z 8 základen ve Velké Británii, doprovázených britskými stíhačkami, napadá Rouen, jeden z nejdůležitějších francouzských přístavů na řece Seině na severozápadě Francie. V jižní Anglii se v přístavech Southampton, Portsmouth a New Haven naloďuje na plavidla válečného loďstva 5000 kanadských a 1100 britských vojáků pod velením kanadského generála J.H. Robertse k útoku na Dieppe v rámci operace Jubilee. Lord Mountbatten, náčelník štábu kombinovaných operací, plán vymyslel otestování německých obranných opatření a síly jejich odporu při obraně severního pobřeží Francie. Úterý, 18. srpna. Operační svaz operace Jubilee, sestávající z 8 torpédoborců jedné dělové lodě, minolovek, 9 velkých vyloďovacích lodí a celé řady menších plavidel,
včetně lodí pro dopravu mužstva pod ochranou 66 perutí stíhacího letectva a s podporou 11 bombardovacích perutí, se vydává na cestu k Deep. Na lodích jsou i nejmodernější britské tanky Churchill, které zde budou poprvé použity v boji. Na německo-sovětské frontě vrcholí pochod německých vojsk kavkazskou oblastí bez ohledu na zuřivý odpor sovětské armády. Severně od ohybu řeky Don získaly jednotky armádní skupiny B význačné vítězství nad sovětskými vojsky. Generál Paulus nařizuje své 6. armádě připravit se k útoku na Stalingrad. Paulus velí 9 pěchotním, 5 tankovým a 4 motorizovaným divizím. Sověti mají k obraně prozatím 11 pěších divizí a několik mechanizovaných brigád. Na Dálném východě zahajuje člen komunistického protijaponského partizánského hnutí komunista Kim Ir-sen boj proti Japoncům pod heslem Braňme svou zem se zbraní v ruce. Formuje jednotku korejské revoluční armády, která má osvobodit korejský poloostrov od Japonců, kteří jej okupují od rusko-japonské války v roce 1905. Středa 19. srpna. Vojenské síly provádějící operaci Jubilee se vyloďují v Deep. Generál Konrad Háze, velitel posádky v Deep a jeho muži odrážejí invazní síly během 10 hodin těžkých bojů. To, co mělo být zkouškou na budoucí invazi na kontinent, se stalo katastrofou. Spojenci ztratili včetně zraněných a zajatých celkem přes 3,5 tisíce mužů. Lord Mountbatten utrpěl obrovskou porážku, která negativně ovlivnila jeho kariéru. Krvavá oběť, zejména kanadských vojáků, bude sloužit jako trpká zkušenost při plánování vylodění v Normandii v roce 1944. Generál Leonid Govorov, velitel Leningradského frontu, zahajuje v rámci Sinjavinské ofenzívy útok proti německým vojskům obléhajícím město. Po příletu z Moskvy do Káhiry navštěvuje premiér Winston Churchill frontu u El Alamein. Generál Montgomery, malý, čilý a tvrdý muž s pozoruhodnými schopnostmi velet, překvapuje Churchilla plánovanými změnami ve strategii. Monty premiérovi slibuje, že pokud dostane posily a zásoby, zahájí protiofenzívu do 6 týdnů. V Tichém oceánu na ostrově Guadalcanal začíná první bitva na řece Matanka. Po několika střetech je zabito 65 japonských vojáků oproti 4 námořním pěšákům. Aby posílilo pozice na ostrově, vysílá japonské vrchní velení 4 transportní lodi s 950 vojáky pod velením plukovníka Kiyotage Kawaguchiho, které chrání 27 válečných lodí, včetně 3 letadlových. Čtvrtek 20. srpna. Sovětské jednotky ve Stalingradu jsou posilovány ze severu. Na jihu zastavují posily vyslané na pomoc generálu Jeremenkovi po krvavých bojích postup tanků generála Hota u vesnice Akbanjevo. Maďarský zastupující regent a nejstarší syn hlavy maďarského státu Ištván Horty umírá jako pilot stíhačky v boji se sovětským strojem. Německý tisk zdůrazňuje spojeneckou porážku u Deep z titulky jako jméno Churchill je synonymem neúspěchu, nebo tohle je jejich skvělá druhá fronta. Kanadský ministerský předseda Mackenzie King oslovuje v rozhlasovém projevu národ Kanady a zdůrazňuje v něm svou hrdost a hrdost Kanaďanů nad kanadskými jednotkami a nepřítele varuje. Spojené národy ještě nezačaly tuto válku vyhrávat, ale stane se tak. Eskortní letadlová loď USS Long Island
přepravuje 19 stíhaček Grumman F-4F Wildcat a 12 torpédových Douglasů SBD Dauntless na ostrov Guadalcanal. Mají zajistit vzdušné krytí Hendersonova letiště a ochranu pobřežních vod a dostávají podle kódového jména ostrova před invazí název Kaktusové letectvo. V severní Africe odkládá maršál Rommel zahájení nové ofenzívy na konec měsíce. Více než 200 jeho tanků poškozených v předešlých bojích bylo opraveno a jsou připraveny vstoupit do boje. Kromě toho obdržel posily a navíc jednu paradesantní brigádu. Pátek 21. srpna. Na německo-sovětské frontě skupina německých vojáků z 1. a 4. horské divize pod vedením kapitánů Heinze Grota a Maxe Gemmerlera dosahuje vrcholku Elbrusu, nejvyšší hory Kavkazu, a vztyčuje tam vlajku Třetí říše. Když je o tom zpraven ve svém hlavním stanu Werwolf ve vinici Hitler, zuří. Je přesvědčen, že operace byla absurdní a neměla žádný vojenský smysl. Než ho zuřivost přejde, žádá o zastřelení zodpovědného velitele. Při téže poradě generál Halder vysvětluje jako náčelník generálního štábu armády své důvody, proč naprosto nesouhlasí s rozhodnutím o rozdělení armád na jihu Sovětského svazu. Podle Haldera jde o velkou chybu. Není to realistické řešení a nepochybně to povede k selhání armády. Hitler mu říká, aby byl sticha a opustil místnost. Na Guadalcanalu zahajují jednotky Kionae Ichiki další útok na americké pozice. Mariňáci brání perimetr kolem letiště s leteckou podporou Wildcatů a útok odrážejí. Střetnutí nazývané Bitva o Tenaru nebo Bitva na řece Ilo je první velkou ofenzívou japonských vojsk na Guadalcanalu. Poručík Ichiki při ní nachází smrt s většinou svých vojáků. V Londýně představuje generál Dwight D. Eisenhower se svými vysokými důstojníky konečný plán operace Torch, vylodění v severní Africe. V námořní válce potápí hydroplán Consolidate Catalina jihovýchodně od Islandu německou ponorku U-464, takzvanou Dojnou krávu, která je na své první misi, při které má dovést zásoby dalším německým ponorkám. Sobota 22. srpna. Ve Washingtonu prohlašuje prezident Roosevelt, že všichni, kdo jsou odpovědní za utrpení a smrt milionů lidí ve válce a v okupovaných zemích, budou po válce zatčeni a postaveni před mezinárodní soud. Brazilská vláda vyhlašuje válku Itálii a Německu. Na Hendersonovo letiště na Guadalcanalu přilétá 5 stíhaček P-39 Air Cobra jako posila jeho obránců. Američtí piloti denně útočí na japonské pozice. Japonské jednotky po neúspěšném útoku vedeném plukovníkem Ichikim čekají na čerstvé posily z Rabaulu. V Sovětském svazu se armádní skupina B pokouší o obklíčení Stalingradu. 14. tankový sbor generála Gustava von Wietersheima prolomil sovětskou obranou linii u vesnice Viertiačí a dosáhl jejího severního okraje. Současně se 4. tanková armáda generála Holta pokouší o útok z jihu. Generálové Friedrich Paulus a Maximilian von Weichs jsou přesvědčeni, že splní Hitlerův termín pro obsazení Stalingradu stanovený na 25. srpna. Na jihu zastavili problémy se zásobováním postup armád generála Evalda von Kleista na přístav Suchumi, ležící západně od Kavkazu na břehu Černého moře. Britská admiralita oznámila s několika měsíčním zpožděním ztrátu proslulé ponorky HMS Upholder, které velel korvetní kapitán Malcolm David Wanklyn, nositel Viktoriina kříže, která byla potopena 14. dubna blízko pobřeží Libye u Tripolisu. Neděle 23. srpna. Jako předehra útoku Wehrmachtu na Stalingrad
Henkely 111, Štuky a Junkersy 88 pod velením generála Wolframa von Richthofena schazují tisíce tun bomb na město. Při náletech zahynulo 5000 lidí, byly zničeny více jak 4000 budov spolu se sklady paliva, které se vylilo do řeky Volhy. Ze severozápadu od Peskovatky na východním břehu Donu postupují německé jednotky na Gumrak. V téže době dosahují tanky 16. tankové divize, spadající pod 14. obrněný sbor generála Hanse Hubeho jižního předměstí Stalingradu, čtvrti Rinok. Jižněji u vesnice Tinguta narážejí jednotky 4. tankové armády na zuřivý odpor vojsk generála Andreje Jeremenka a Vasilije Gordova. U Serafimoviče v meandru řeky Don severozápadně od Stalingradu jako zjevení ze starých dob útočí 600 vojáků savojského jízdního pluku Šavlemy na sovětské předmostí, které brání 2000 sovětských vojáků vyzbrojených kanóny, kulomety a samopaly. Při jednom z posledních útoků jízdy v historii sovětští vojáci zpanikařili a ustupují. Admirál Yamamoto plánuje novou námořní operaci v Tichém oceánu, při které hodlá zničit americkou tichomořskou flotilu. Mazaně hodlá využít jako návnadu Tokijský expres, zásobovací konvoj na Guadalcanal. Ten chrání letadlová loď, křižník a dva torpédoborce a transportní lodi, které dopravují na Guadalcanal 1500 vojáků, zatímco další operační svaz pod velením viceadmirála Chuichi Naguma se nepozorovaně plaví do místa střetu a má zastihnout Američany překvapené a nepřipravené. Pondělí 24. srpna. Generál Paulus zesiluje tlak na Stalingrad. Dělostřelectvo 6. armády nepřetržitě ostřeluje město. Luftwaffe je opakovaně bombarduje, obracející je v inferno ohně a explozí. Současně se obrněné divize snaží proniknout do města ze severu, kde svádějí prudké boje s jednotkami Rudé armády podporovanými tanky T-34. Generálové Andrej Jeremenko, Vasilij Čujkov, Fjodor Tolbuchin, Dmitrij Ryabyshev, Anton Lopatin a Michail Šumilov, kteří mají na starost obranu Stalingradu, velí prozatím 300 000 mužů, počítaje v to i špatně vyzbrojené civilisty z narychlo vytvořené domobrany. K dispozici mají 360 tanků, 337 letadel a 8000 děl. Ve Vinici na Ukrajině v německém hlavním stanu Beowulf se zostřují rozpory mezi Adolfem Hitlerem a generálem Haldrem. Dlouhotrvající boje v řadě bitev probíhajících na linii Ržev-Vjazma, které jsou známé jako Rževský mlýnek na maso, stály již 10 000 životů. Halder žádá Hitlera o povolení ústupu na bezpečnější pozice. Hitler to odmítá, obvinuje Haldra z poraženectví a zpochybňuje jeho vojenské schopnosti. Americká průzkumná letadla objevují japonská plavidla z předsunutého svazu lehké letadlové lodi Ryuyo a brzy poté spatří i lodi svazů admirálů Kondoa a Mikawa. Admirál Frank Fletcher vysílá na japonskou flotilu všechna svá letadla. V boji je zničeno 90 japonských letadel, potopena lehká letadlová loď Ryuyo, jeden japonský křižník, jeden torpédoborec a jedna transportní loď. Úterý 25. srpna. Na jihu východní fronty obsazuje první tanková armáda Evalda von Kleista Mozdok na středním toku řeky Terek a postupuje na Vladikavkaz, který se v té době jmenoval Ordžonikidze podle gruzínského bolševika a Stalinova kolegy revolucionáře, a poté na východ na Grozný. Obě města jsou branou Kavkazu. Stavka vyhlašuje ve Stalingradu stav obležení. Letecké bombardování a dělostřelecké ostřelování proměnili město v hrůznou ohnivou výheň, kde jsou tisíce budov zničeny a vypáleny do základů. Suť stěžuje pohyb tankům a dalším vozidlům. Zápach z rozkládajících se mrtvých těl se mísí se zápachem paliva, hořícího na hladině řeky Volhy. Ale generál Paulus si již nyní je vědom odhodlání obránců bránit každou píť města.
jednotky elitních speciálních vyloďovacích sil japonského válečného námořnictva Kaikun Riku Sentai pod velením plukovníka Minoru Yany se vyloďují v zátoce Milne na ostrově Papua Nová Guinea. Současně se vojáci generála Tomitaro Horiho stále pokoušejí prorazit do Port Moresby po kokotské stezce přes pohoří Owena Stanleyho. Východně od Nové Guineji se Japonci vyloďují na ostrově Kudenou, patřící k Papui Nové Guineji, na Nauru a Gilbertových ostrovech. V severní Africe pokračuje generál Bertram Montgomery v reorganizaci 8. armády, zatímco Rommel bojuje s vyčerpáním a nemocemi svých mužů. Ale největším problémem maršála Rommela je nedostatek zásob a Hitlerova apatie související s koncentrací pozornosti na východní front. Středa, 26. srpna. Japonské elitní jednotky, které se vylodily v zátoce Milne, postoupily několik kilometrů do vnitrozemí ostrova. Zde je zadržuje australská pěchota pod velením generálmajora Cyrila Glovera, podporovaná letouny Curtiss B-40 Kitty Hawk 75. a 76. perutě australského královského letectva. Na kokotské stezce donutili vojáci generála Horiho, postupující na Port Moresby, Australany a Papuánce ustoupit. Japonci obsazují ostrov Banaba na Gilbertových ostrovech. V čínsko-japonské válce se vojskům generála Chiang Kai-sheka podařilo vytlačit Japonce z 9 významných měst. Brazilská vláda nařizuje skonfiskovat německé a italské banky v zemi a lodi těchto států v brazilských přístavech. Noční letecký poplach v New Yorku, byť byl planý, vede k nařízení o nočním zatemnění města. V Sovětském svazu jednotky Rudé armády útočí na německé pozice u Serafimoviče a Kleckého na pravém břehu řeky Don, 160 km od Stalingradu. Z jihu se vojska 4. tankové armády generála Houta snaží prolomit obranné linie Stalingradu a setkávají se se zuřivým odporem. Rudá armáda útočí v Rževsko-Syčevské útočné operaci v centrální části fronty u Moskvy a podaří se jí donutit německé jednotky k ústupu o několik desítek kilometrů. Hitler nařizuje povinnou vojenskou službu pro obyvatele Alsaska německého původu. Na území kontrolovaném vládou ve Vichy je deportováno dalších 7000 Židů. Čtvrtek, 27. srpna. Na severu německo-sovětské fronty zahajuje generál Kiril Berečkov, velitel Volchovského frontu, svoji část Sinjavinské útočné operace, kterou zahájil velitel Leningradského frontu generál Govorov před několika dny a jejímž cílem je zlikvidovat německé linie ve výběžku mezi Sinjavinem a Šilzeburgem, které blokují zásobovací cestu do Leningradu. Rževsko-Syčevská operace u Moskvy pokračuje. Stalin jmenoval generála Georgie Žukova zástupcem vrchního velitele ozbrojených sil a vysílá jej k jihozápadnímu frontu, aby velel obraně Stalingradu. Generál Franz Halder znovu vyjadřuje svůj nesouhlas s postupem na východní frontě na poradě vysokých důstojníků armády. Je přesvědčen, že na 6. armádu je vyvíjen neúměrně velký tlak a kladeny nepřiměřené požadavky a obává se, že není schopna dobít Stalingrad. Aby problému nebylo málo, armádní skupina A zastavila svůj postup na Kavkazu kvůli nedostatku zásob a silnému odporu nepřítele, zatímco armádní skupina střed maršála Gintra von Klugeho ztrácí tisíce mužů při sovětské ofenzivě. Maršál Wilhelm Keitel, šéf vrchního velitelství branné moci a servilní hlavní vojenský poradce Hitlera, varuje Haldra, že může být brzy odvolán z funkce. V severní Africe mají maršálové Rommel, Kesselring a Cavallero poradu,
a diskutují o příští ofenzívě vojsk Osy. Rommel požaduje rychlé dodávky zásob a Cavallero jej ujišťuje, že Duce bude osobně dohlížet na dodávky materiálu, i když plavba přes Středozemní moře je značně riskantní podnik a spojenecké útoky na konvoje Osy jsou velmi časté. Pátek 28. srpna. V severní Africe připravuje generál Francis Freddy de Gingent, náčelník štábu generála Montgomeryho, klamnou operaci, která má zmást maršála Rommela. Vojskům Osy je podstrčena falešná mapa spojeneckých pozic a minových polí v oblasti El Alameinu a Rommel a jeho důstojníci mapám věří a příští ofenzívu budou plánovat s ohledem na informace, které uvádějí. Na německo-sovětské frontě postupují vojska Osy z jihovýchodu ke Stalingradu. Na severu jsou postupující jednotky zastaveny Rudou armádou. Bombardéry RAF podnikají další mohutný nálet na Norimberg, jedno z center průmyslové výroby a místo nacistických masových shromáždění. Při náletu umírají 4000 civilistů a celé čtvrti jsou zničeny. Ve vyšistické Francii poskytují katoličtí duchovní úkryt židovským spoluobčanům, kteří mají být deportováni. Jinde ve Francii se odehrávají kruté scény, kdy jsou děti oddělovány od rodičů při nakládání do transportů odjíždějících do Osvětimi. V Tokiu probíhá soud se dvěma posádkami bombardérů B-25, které se zúčastnily Doolittlova náletu na Japonsko a jsou obviněny z válečných zločinů. Hydroplán z japonské ponorky I-25 schazuje zápalné bomby na lesy v americkém státě Oregon. Sobota 29. srpna. Generál Georgij Žukov přijíždí do Stalingradu, zatímco německá vojska a vojska jejich spojenců stojí před branami města. Tanky a motorizovaná pěchota 4. tankové armády se shromažďují u Abganěrova a pod ochranou Luftwaffe zahajují útok na sovětské obranné linie, po jejichž prolomení dosahují řeky Volhy a z jihu míří na Stalingrad. Na druhé straně sovětská armáda má ještě silné obranné pozice na předměstích města a v jeho středu. Stalin se obává, že pokud město padne do rukou Němců, bude země rozdělena na dvě poloviny a navíc ztratí svou hlavní vnitrozemskou dopravní tepu. Ve středu země Rudá armáda prudce útočí jihovýchodně od Kalugy a Rževu. Helsinky jsou bombardovány sovětskými bombardéry. RAF bombarduje německá vojenská zařízení a přístav v belgické Ostende a francouzská města Lille a Lens. Švýcarská vláda rozhodla, že židovští uprchlíci z Francie nebudou vráceni zpět. Japonská námořní pěchota Kaigun Rikusental postupuje ze zátoky Milne do vnitrozemí Papuí Nové Gvineje. V Číně zahajují vojska generála Chiang Kai-shek ofenzívu proti Japoncům podél železnice Kanton-Hankou. Neděle 30. srpna. Generál Montgomery připravuje svůj útok s ohledem na informace, které dostal od zpravodajské služby, která systémem Ultra rozluštila německé zprávy týkající se Rommelových plánů na ofenzívu. Britská minová pole u El Alameinu jsou tak hustá, že němečtí ženisté nedosahují přílišného pokroku v přípravě průchodů,
i když vnikli již 30 kilometrů hluboko na území spojenců. Jen na jižním úseku obranné linie bylo položeno více jak 150 tisíc min. Rommel je nemocen a jeho letouny nemohou startovat kvůli písečné bouři. Na východní frontě u Stalingradu se německým vojskům daří proniknout koridorem Don Volha a spojit se s vojsky obléhajícími město. Na severu země narušila vojska generála Merečkova německé linie v Sinjavinsko-Schlisselburském výběžku a postoupila 20 kilometrů na území nepřítele. Hitler nařizuje ze svého hlavního stanu formální připojení Lucemburska ke Třetí říši. Tento krok vyvolává generální stávku v celé zemi. V Berlíně se gestapo připravuje k nočnímu zatčení manželů Haro a Libertas Schulze-Boysenových. Haro byl nadporučíkem Luftwaffe a pracovníkem ministerstva letectví. Manželé byli členové špionážní skupiny zvané Rudý orchestr. Nakonec bylo zatčeno a většinou popraveno 117 členů této organizace. Pondělí 31. srpna 1942. V Egyptě jižně od El Alameinu probíhá již druhým dnem bitva o výšiny Alam Halfa. Síly osy zahájily novou ofenzívu se všemi svými bojovými silami. Šesti německým a italským divizím s 260 tanky a 350 letadly, které se snaží o obkličovací manévr levého křídla britské 8. armády, stojí v cestě čtyři divize spojenců. Rommel se tak snaží prorazit nepřátelské linie a co nejdříve dosáhnout Káhiry. Své manželce maršál napsal: rozhodnutí dnes zaútočit bylo nejtěžším, které jsem za svého života musel učinit. Churchill zasílá telegram Rooseveltovi a Stalinovi. Rommel zahájil útok, který jsme očekávali. Generál Halder po poradě s Hitlerem v hlavním stanu ve Vinici informuje podřízené, že podle rozkazu vůdce jako nejvyššího velitele armády budou po obsazení Stalingradu popraveni všichni muži, kteří ve městě přežijí, neboť budou pokládáni za podvratné komunisty. V Tichém oceánu u ostrova Santa Cruz, jihovýchodně od Guadalcanalu, je japonskou ponorkou I-16 pod velením fregatního kapitána Yokotu Minoriho torpédována americká letadlová loď USS Saratoga, která bude až do listopadu opravována v suchém doku v Pearl Harboru. V průběhu měsíce srpna německé ponorky potopily 131 spojeneckých lodí, Německo přišlo o 9 ponorek. V českém znění Alfred Strejček, překlad inženýr Bedřich Brázek, zvuk a režie Ondřej Konvička, produkce Jan Lenděl. Pro Kody Art and Production vyrobil Pegas Film SRO.